Jako druhou knížku jsem si vybral práci Christiane Brennerové, dlouholeté pracovnice Mnichovského kolegia Karolina, která vyšla v roce 2009 pod originálním názvem Zwischen Ost und West, Čechoslovákische politische Diskurse 1945 až 1948. Knížka vyšla v roce 2015 také v českém vydání v nakladatelství Argo. Christiane Brenner dala své knize název Československo mezi západem a východem, východem a západem, čímž odkázala ke známé tezi poválečné politické elity československé o tom, že Československo bude tvořit jakýsi most mezi západními demokraciemi a Sovětským svazem. Toto heslo nebo teze, chceme-li, bylo rozšířenou součástí poválečného politického diskurzu, jehož analýza je předmětem této knihy. Diskurzivní analýza vychází velmi zjednodušeně z přesvědčení nebo z předpokladu, že způsob řeči o konkrétních tématech a obsazích se nevytváří náhodně, ale podle určitých vzorců a podle určitých pravidel, jejichž pochopení a odhalení může v případě právě studia historie přispět k pochopení sociální reality a myšlenkového ovzduší ve společnosti v určitém období. V případě období tzv. Třetí republiky, o němž je řeč, tedy období let 1945 až 1949, jde o velmi zajímavé otázky, protože právě v tomto období se vytvářely důležité základy i současné identity české společnosti a tak si s odkazem tohoto období dodnes příliš neví rady. Závěry Christiane Brennerové ukazují, že toto období bylo mnohem více prologem komunistické diktatury než epilogem masarykovské demokracie, jak bývá někdy také nahlíženo. Mimo jiné Christiane Brennerová identifikovala různá témata, která se v tehdejší společnosti etablovala jako tabu, například kritizování spojenectví se Sovětským svazem nebo zpochybňování dopadu odsunu německého obyvatelstva nebo celý systém Národní fronty. Ten, kdo tato tabu potom překračoval, tak se vystavoval politické a vlastně i celospolečenské ostrakizaci, což velmi znesnadňovalo svobodnou politickou debatu. Christiane Brennerová ke své analýze použila, jak je konec konců patrnost obálek obou svazků, především dobovou publicistiku a také rozsáhlý soubor tehdejšího politického tisku.